Tak, já vás tady vítám u dalšího dílu. Dneska máme na tématu krypto a různé věci okolo kryptoměn. Takže jako vždycky já jsem Dan, tohle je Petr Ahoj. a jdeme na to. Tak, co se týče vlastně krypta, tak já bych řekl, že v tomhle ohledu jsem celkem jako nevzdělaný. A to asi do té míry, že asi vím tak nějak zhruba plus minus, co taková kryptoměna je, co to znamená, možná nějakou původní myšlenku, co přišla jakoby s tou kryptoměnou a to je tak všecko. Tak to bude zajímavý rozhovor. Třeba budu schopný ti zodpovědět nějaké tvoje otázky, které ti rozšířejí obzor malinko. Já teda osobně taky nejsem žádný odborník na slovo vzatej, ale věnoval jsem, nebo možná použil slova mýho kamaráda, jako věnoval jsem tisíce hodin studiu, abych se dostal do fáze, kdy furt jsem si vědomý toho, že nevím toho moc, ale nějaké vědomosti už mám a nějaké zkušenosti taky, no. V tuhle chvíli vlastně jakoby se věnuju tak trochu daily tradingu, zároveň mám nakoupený nějaký různý shitcoiny i normální coiny a malinko jsem zabrouzdal i do nějakých dlouhodobých investic přes ETF a zkusil jsem si i NFTčka. Takže zhruba mám aspoň trochu přehled, o čem to je. OK. Takže vlastně co se týče nějakých jako kryptoměn jako takových, což pro spoustu lidí možná bude nějaký prázdný výraz jakoby v tenhle moment, pokud o to nějak nezakopli vlastně jakoby doteď. Takže jak bys vlastně představil jako kryptoměny, co jako znamená kryptoměna? Hele, úplně na začátek, to téma je strašně široký. Těch věcí, kterých se tam dá diskutovat, o kterých se dá diskutovat je strašně moc a rozhodně nebudeme schopni je pojmout všechny, jo. Když se budeme bavit čistě o coinech, kryptoměnách, tak kdybych to měl říct hodně zkráceně, tak je to vlastně jakoby digitální peníze. Digitální měna, za kterou si můžeš koupit spoustu věcí dneska už. Dá se získat různýma způsobama, můžeš ji vyměňovat nebo obchodovat na různých burzách a lidi si ji můžou přeposílat mezi sebou, takže vlastně praktický využití je stejný jako u normálních peněz, který máme tady. S tím, že to má nějaké výhody a nějaké nevýhody. Principiálně jde o to, asi budeme na začátek vysvětlovat, co je blockchain vůbec. Víš, co je blockchain? Jak principiálně funguje blockchain? No, blockchain, co vím já aspoň, tak to by měl být jako kus nějakého jako kódu někde, který je jako enkryptovaný. Jo, tak já ti do toho rovnou vstoupím možná. Ten kód, o kterém mluvíš ty, tak je vlastně jakoby kontrakt, se tomu říká, a to je vlastně nastavení toho jednoho coinu na tom blockchainu. Blockchain je vlastně určitá forma databáze, která je sdílená ne na jednom místě, ale mezi jako stovkama, možná tisícema různých jako zařízení. A ten princip je takovej, že do toho blockchainu se zapisují veškeré transakce těch tokenů, které na tom blockchainu jsou, do vlastně jako seznamu, který v momentě, kdy se tam něco zapíše, tak je neměnný. A ten princip je takový, že ten seznam se mezi těma úzlama šíří vlastně v reálném čase, takže je online verze toho seznamu na všech těch zařízení zároveň. Což sebou nese tu vlastně asi jako největší výhodu, a to je vlastně jako bezpečnost a decentralizace té měny. To znamená, že celý ten seznam toho, kdo co vlastní, kdo má kolik coinů, jakých není na jednom místě, tudíž je velmi těžký to nějakým způsobem hacknout nebo složit celý, sundat. A to je vlastně ta hlavní výhoda, no, že to má být jako bezpečný. Ty vlastně jako reálně máš mít velkou jistotu, že jakmile ty coiny nebo nějaký vlastnictví na blockchainu máš, tak nikdo není schopný ti to nějakým způsobem vzít. Pokud se s tím spravuješ nebo chováš se s těma věcma podle nějakých pravidel, aby si držel tu security. No, dává to aspoň trochu smysl. No, tak když bys to přirovnal k bance, protože normální peníze si dáš jakoby do banky, a tady říkáš, že nějaký blockchain, který je decentralizovaný skrz x tisíc zařízení, tak kde je ta měna? No, fyzicky tu měnu máš u sebe. Jakoby
ta měna je zápis v té databázi. Hele, budeme se bavit o jedné měně, jo, ať je to jednodušší. Řekněme, Bitcoin je největší, tak to je o Bitcoinu. Okay. Ty vlastníš Bitcoin, jeden třeba. Máš ho u sebe a ten jeden Bitcoin má svůj vlastní prostě nějaký kód, který říká, že ten jeden Bitcoin, který ty vlastníš, je tvůj a nikdo jiný ho mít nemůže. V tu chvíli. A ten záznam o tom, kdo jaký Bitcoin vlastní, s tím klíčem toho Bitcoinu, je sdílený na všech těch zařízení. Což v praxi znamená, že když někdo půjde a chtěl by složit to jedno zařízení s úmyslem toho, že třeba přepíše záznamy v tom registru, který Bitcoin je koho, tak to nemůže udělat, protože by to muselo dělat zároveň na všech těch zařízení, kde to je ta kopie. OK, dává větší smysl hned. No. Každopádně si tady použil hodně výrazů jako coiny, tokeny. Jo. Takže... Terminologie. Ano. Mám to tady napsaný, když mluvím teda o coinu, tak myslím předně všechno, co je na tom blockchainu, tak jsou vlastně jako tokeny. Token je ten tvůj unikátní záznam toho, co je tvoje. A token může mít víc variant. Jedno z toho je coin. To znamená, že coin je jakoby vlastně měna. Jako mince. Primárně funguje na placení. Každý ten coin může mít různý jako funkce nebo nemusí. Je to jedna varianta toho. Další verze toho tokenu může být právě třeba NFTčko, což už není vyloženě jako měna nebo něco, čím by si mohl něco koupit, ale je to jakoby, teď nechci říct slovo fyzický, protože ono je to furt všechno digitální, nemá to jako hmatatelný žádný jako věci nikde, ale NFTčko může být třeba jako obrázek, nebo text, nebo cokoliv jiného, co je digitální obsah. Video třeba. I tohle může být vlastně zašifrovaný a spojený s jedním tím unikátním tvým tokenem, který vlastníš jenom ty a nikdo jiný. Make sense? Takže jedna verze je coin na placení, druhá verze je třeba NFTčko, kde vlastníš teda nějaký jako digitální obsah a je těch variant jako spousta a samozřejmě je to jako nový odvětví, takže se to furt jako vyvíjí a lidi zkouší různé věci, takže to existuje jako tisíce, ale tohle jsou podle mě dvě takový nejhlavnější jako odvětví, které se teďka řeší v dnešní době. Jo, ty jsi ještě zmínil EFT? ETF. ETF. Ale to je úplně z jiného soudku. To je způsob. ETFka jsou jako vlastně pro investory. Teďka nevím, co přesně to znamená, je to nějaký fond a je to vlastně jako sdružení. Ty bláho, teď já nejsem úplně jako finanční odborník, jo, nechci to úplně skonit. Ale třeba S&P 500 je ETFko. To znamená, že to je víc akcí dohromady a ty si je kupuješ jako celek. Kupuješ si to ETFko a tím si koupíš jeden kus toho ETFka, tak vlastně vlastníš určitý podíl ve všech těch akcích. Jo, takže některé velké kryptoměny, jako je třeba Bitcoin, tak v dnešní době už mají vlastní ETFka, což znamená to, že si ho můžeš koupit vlastně na normální burze ve svém brokerovi. To těch je jako spousta, to si když tak najděte, ale zároveň to znamená, že i ty instituce jako velké banky a případně ty brokeři, kteří obchodují s akciemi, uznali Bitcoin jako aktivum, což je dobrá zpráva pro Bitcoin. Jo. Takže ETF nemá nic společného s kryptoměnama, je to spíš jako finanční nástroj k tomu, jak s kryptoměnama obchodovat v normálním světě bank, jako používá většina lidí. Jo, OK. No, takže teďka jsme si řekli, že kryptoměna je teda nějaká forma digitální měny, která by měla být teda teoreticky decentralizovaná. A co to teda znamená jako pro lidi, že je ta měna decentralizovaná? V čem je to jako lepší než jako, nebo v čem je to jiný než fiat? Těch výhod a nevýhod je velká spousta. Jedna z těch největších výhod, o kterých se mluví, je asi to, že na to nemá přímý vliv žádná jedna instituce. To znamená, že když máš jakoby přirovnat to se k normální měně, třeba v České republice, máme tady nějakou národní banku, která nějakým způsobem spravuje korunu. Stará se o to, aby prostě fungovala dlouhodobě, aby buď rostla nebo klesala na hodnotě nebo něco takového a k tomu dělají nějaký různý kroky, aby to vyvažovali. Bitcoin, protože funguje celosvětově, nic takového nemá. Nemá žádného jakoby arbitra, který by ho řídil a kontroloval, jestli se vyvíjí tak, jak má. Všechno je to postavené jenom na těch uživatelích, kteří ho vlastnějí a kteří s ním nějakým způsobem nakládají. Takže jestli se cena vyvíjí pozitivně nahoru nebo dolů, záleží jenom na tom, jak ho lidi používají a na ničem jiným. Na žádný vládě, na žádném válečném konfliktu, na žádný jiný světový situaci, prostě je to úplně mimo všechno. Když to tady trochu přeženu, jo, ono se teďka ukázalo, že nějaká malá provázanost třeba s akciovým světem a s velkýma světovými trhama tam jakoby je, ale to zase záleží na náladě těch lidí, protože v momentě, kdy prodávají akcie, potřebují udržet
hotovost třeba u sebe, tak zároveň s tím prodávají i Bitcoin, ale to je jako jiná pohádka. Jo, OK. A co se týče vlastně toho světa, jakoby těch kryptoměn, tak jakoby myslíš, že je nějaký jako důvod, proč by lidi chtěli využívat radši kryptoměnu než peníze, protože přece jenom, když jsi jako pro rohlíky, tak si je asi nekoupíš, že jo, za Bitcoin. Rohlíky zrovna úplně nevím, v dnešní době už se za Bitcoin dá nakupovat spousta věcí, protože firmy nebo instituce v různých státech je uznávají normálně jako platidlo, ty velký třeba Bitcoin a Ether a podobný ty větší. Takže reálně se to můžeš koupit třeba elektroniku nebo vybavení, v Portugalsku třeba i nemovitosti a dokonce některé státy na světě jako El Salvador a teďka se k tomu blíží ještě další stát, který mi teďka vypadl, tak je uznali úplně jako státní měnu. Takže ta použitelnost je jako široká dneska už, ale největší výhoda je v tom, že prostě funguje všude na světě stejně, no. Má všude stejnou hodnotu. Je to vlastně jako ochrana, spousta lidí to používá jako ochranu svých majetků proti tomu, aby se ubránili třeba inflaci ve svém státě, kde zrovna jsou, protože právě na inflaci má vliv jako stát a ne ty lidi, kteří vlastní ty peníze, že jo. A Bitcoin prostě tohle nemá, no. Zároveň je to určitá ochrana pro to, když se třeba něco s tím státem jako posere, tak ty můžeš odletět na druhou polokouli země koule a tam s Bitcoinem fungovat stejně dál, jako bys fungoval tam, kde jsi žil a nemá to žádný jako pravidla, limity, nic. Nejseš ničím jako omezený. OK. Čistě můžu říct třeba jako příklad toho, jak si představuju, že by to jako mohlo fungovat. Řekněme, že jsi třeba na Slovensku a vidíš, že tvůj stát se ubírá špatným směrem a že tam bude velká inflace nebo nějaká špatná politická situace a podobně a ty chceš mít svoje majetky v bezpečí, tak je prostě převedeš do Bitcoinu a v momentě, kdy se Slovensko složí nějakým způsobem, tak se odstěhuješ do Ameriky, vytáhneš svoji kryptopeněženku a jedeš vesele dál, neřešíš nic, nepřišel si o žádný peníze, i přesto, že jsi se jako přestěhoval někam úplně jinam. OK, takhle to zní, že to je hrozný žužo-labužo a já si myslím, že je důležitý asi vytáhnout jednu zásadní věc a to je nějaká volatilita. To znamená, jak cena vlastně toho Bitcoinu leze nahoru a dolů, rychle a rapidně se měnící, což mimochodem je jeden z hlavních důvodů, proč spousta e-shopů upustila od platby Bitcoinem. Protože v jeden moment se Bitcoinem dalo platit fakt skoro úplně v každém druhém větším e-shopu a v jeden moment to z ničeho nic skončilo, vydrželo to asi 3 měsíce a to právě zrušuje na základě té volatility. Může být, já tohle úplně nevím, jestli nějaké e-shopy rušejí nebo ne. A asi se to mění v průběhu času podle toho, jak se to zrovna vyvíjí a jak jsou to zrovna nějaký státní normy pro to a podobně. Ale to, jak říkáš, no, ta volatilita je samozřejmě velká, je to daný tím, že Bitcoin má furt relativně malou adopci celosvětově, to znamená, že vliv na cenu Bitcoinu má furt jako spousta věcí a ta cena se prostě hýbe nahoru a dolů o desítky procent úplně běžně, což samozřejmě pokud provozuješ e-shop a máš tam 1000 produktů, který prodávají za nějakou cenu a musíš tomu každou vteřinu přizpůsobovat přepočet na Bitcoin, tak je administrativně jakoby náročný. Takže je s tím spojený tenhle problém, který je jako evidentně řešitelný, protože třeba El Salvador to vyřešil dobře, nebo funguje to tam a není s tím problém. Ale je to samozřejmě náročný pro toho provozovatele, protože musí vymyslet nějaký systém, jak to udělat, aby to fungovalo. Chápeš, protože příklad, jo, prodáváš ledničku za 50 000, někdo si ji chce koupit za Bitcoin a jednu chvíli prostě by ta lednička stála, já nevím, 10 Bitcoinu, přijdeš tam za půl hodiny nebo za 10 minut klidně a najednou cena vyskočila na dvojnásobek, tak ty musíš na tom e-shopu aktualizovat tu cenu tak, aby tomu odpovídal ten Bitcoin, protože jinak by si ten člověk koupil za dvojnásobek ceny. Jo, takže ty státy, které to uznaly jako měnu, mají nějaký jako způsob, jakým tady to jako aktivně řešejí? No, nechávají to na těch obchodnicích, jako tam moc systém v tom není to jako vychytaný, není to primární měna, není to jako jediná měna, kterou v tom státě uznávají, oni mají i svoji vlastní měnu, obchodníci vlastně mají akorát z zákona právo a možnost a dokonce myslím, že i povinnost přijímat i Bitcoin, což v praxi znamená, že oni k tomu svýmu biznisu, který provozovali,
tak si zřídili ještě svůj vlastní nějaký kryptoúčet, na kterým jsou schopni inkasovat platby v kryptoměnách. Smrdí EETčky. No tak jakoby záznamy o tom, kdo nakupuje za Bitcoin, jsou vedený v tom blockchainu, jakoby transakce, všechny jsou tam uvedený, takže to čistě transparentní, tam určitě jako přehled o tom, jaká peněženka poslala, jaký obchody kam, jako je. Samozřejmě z začátku jedno z těch velkých důvodů, proč lidi přecházeli na Bitcoin, byla nějaká určitá anonymita, protože ty máš číslo své peněženky, což je prostě také dlouhá sada znaků, která nikomu nic neřekne, a to je vlastně jediný, co o té transakci víš, takže do jistý míry to anonymní je. Tam malinko se to možná pohled na tuto věc změnilo s tím, že se ukázalo, že většina z lidí obchoduje s Bitcoinem přes různý burzy, kde stejně musíš mít založený účet pod svým vlastním jménem a ještě ověřený tvojí vlastní identitou, takže ta anonymita jako může být, ale musíš se tomu nějakým způsobem na to minimálně připravit. Když se používáš běžně jak normální lidi, tak to není zase tak jako bomba. OK. Vlastně původní myšlenka toho Bitcoinu, co jsem pochopil, byla hlavně kvůli tomu, aby to nemohli ovlivňovat, že jo, státy, jaká je právě aktuální cena a ta anonymita. No, a mělo to být jako z tohohle hlediska lepší než fiat. Mně se trochu zdá takhle jako s odstupem času, že ta původní myšlenka toho Bitcoinu nebo jako kryptoměna jako taková, že se od ní hodně jako ustoupilo a stala se z toho čistě investiční, spekulativní jako záležitost tenhle moment, že než se mi rozumí, že prostě na to, k čemu to mělo být, se to skoro vůbec nepoužívá. Myslíš tím placení vyloženě za věci? A je to čistě spekulativní věc, na který jako vyděláváš někde na nějaký burze, že budeš házet prachy na to, jestli to půjde nahoru nebo dolů. Nebo do toho zainvestuješ, pak to prostě rozstavíš, ale výsledek je takový, že to jako spíš převedeš na ten fiat ve výsledku, než abys využíval. No, nebo na nějaký materiální věci, no. Nebo, ale přetavíš, primárně to v nějaký formě přetavíš jako na fiat. Takhle mi to přijde, že je to jako využívaný teďka. S tím asi můžu souhlasit, ale myslím si, že to není jakoby tím principem, jak Bitcoin funguje nebo k čemu byl určený, ale spíš díky tomu, že se ukázalo, že je na to vyloženě vhodný. Protože díky té volatilitě ty jsi schopný spekulovat na právě ty vzrůsty a propady a třeba na tom vydělávat pomocí nějakého jako tradování, a spousta lidí to dělá nebo používá jako Bitcoin víceméně jako úložiště svých financí, protože věří tomu, že to je právě bezpečnější, kvůli tomu, že fiat je kontrolovaný někým jiným. Takže se tam vlastně jako odkládají peníze, které mají navíc, a ještě navíc teda dlouhodobě samozřejmě Bitcoin v čase jakoby roste a lidi věří tomu, že za pár let bude zase o stovky procent jako výš, takže se jakoby zhodnotí ty peníze. Takže to je jako dobrý investiční nástroj. O tom je asi přesvědčená většina lidí, kteří si pou svoje finance do Bitcoinu. Jo. Takže to není jakoby o tom principu, k čemu byl stvořený, nebo jaká byla jeho původní myšlenka. To já upřímně v tuhle chvíli asi ani moc neřeším, ale je to spíš podle mě o tom, že se ukázalo, že pro tohle, jak pro investice nebo pro spekulaci a nějaký jako potenciální výdělek na tom, je to vyloženě vhodný, protože je o to zájem a cena furt jako roste, takže je to asi zajímavý. Tady nutno říct, že ještě jako, jak jsem říkal na začátku, necítím se úplně jako odborník, a i přesto bych tady chtěl říct, že tohle by nemělo pro nikoho sloužit jako rada pro to nakoupit si Bitcoin nebo do něj investovat, případně si nějakým způsobem spekulovat. Teďka nebudu říkat jako přesný čísla, ale je to plus minus. Je to vždycky tak, že když někdo na Bitcoinu něco jako vydělá, tak to znamená, že na druhé straně někdo musel jako prodělat, jo. Takže 95% lidí, kteří v tom nejsou zběhlí, tak na spekulacích s kryptoměnama jako takovýma prodělávají, zatímco těch zbylých 5% na tom třeba bohatne. Je potřeba rozhodně, a to důležité, co jsem vlastně chtěl říct, je, že pokud by se někdo rozhodl do něčeho takového, nějaký peníze dávat, tak je vždycky extrémně důležitý, aby přesně věděl, co dělá a znal to, jak funguje systém kolem toho, do čeho peníze sypou. Což si myslím, že v dnešní době, jak je kolem toho velký trend, hodně se to řeší všude, třeba s nástupem Trumpa do úřadu dneska, nebo teďka v brzké době, tak se krásně ukázalo, že spousta lidí i dneska, když už ty kryptoměny jsou omílaný na internetu horem dolem, tak jsou prostě schopní nasypat do meme coinu
stovky miliard dolarů a je jim vlastně úplně jedno, že ten coin je k ničemu, že nefunguje a že ty peníze už zpátky nikdy nedostanou. Jo, to by bylo asi důležitý teda vysvětlit, co je ten meme coin vlastně, jak je to odlišný od toho standardního coinu. Asi by bylo dobrý, teda, já myslím, že už to zmiňoval, jako standardní coiny se bude brát Bitcoin, Ethereum a možná nějaký odnože Bitcoinu. Je jich jakoby víc, on těch blockchainů taky už dneska existuje docela hodně a každý má svůj vlastní nějaký velký coin, který se používá jako platidlo primárně na tom jednom blockchainu. Ale těch úplně největších je jenom jako pár, který jsou nejpoužívanější samozřejmě. Jde o to, že všechny tyhle velké coiny mají nějakou jakoby funkci, přenašeče té hodnoty. Zatímco meme coiny jsou vlastně jakoby taky coiny, ale jsou založený jenom na nějaký třeba jedné události nebo jedné osobě, nemají prostě žádnou další funkci. A jediný, proč existují a proč jejich cena může růst nebo klesat, je kvůli tomu, že to lidi nakupují nebo prodávají a snaží se na tom spekulovat a vydělat nějaký peníze. To znamená, že jako příklad můžeme použít zase toho Trumpa, ten vydal teďka svůj Trump coin, že jo, nebo jak se to jmenuje. Rovnou vypustili, že oni budou držet si u sebe 80% všech těch coinů, který vypustí a 20% půjde mezi lidi na spekulaci. Lidi si mysleli, že to je jako velmi zajímavý do toho investovat peníze, protože v historii se stalo párkrát, že některé tyhle meme coiny prostě vystřelili v ceně hrozně nahoru a lidi na tom vydělali nějaký peníze, nebo pár lidí na tom vydělalo peníze. Takže zase to lidi jako nakoupili v nesmyslném úplně množství, přičemž zrovna ten coin byl postavený rovnou tak, že na těch transakčních fíčkách za každou tu transakci, kterou tam jako nakupuješ nebo prodáváš, tak zaplatíš nějaký poplatek, který schrábne Trump nebo jeho firma nějaká, nevím, tak na tom vydělali prostě 100 míčů dolarů za jeden den, což zaplatí samozřejmě zase ty lidi, kteří do toho investovali. Takže abych ti odpověděl, rozdíl mezi normálním coinem, který se používá na nějakou funkci, ať už je to jako přenášet hodnoty, prostě na směňování různých věcí, nebo peněz, nebo čehokoliv, to má normální coin a meme coin tuhle hodnotu žádnou nemá, je to čistě jako spekulativní záležitost, která nemá žádnou funkci, je to jenom o tom, že to lidi nakupují nebo prodávají z nějakých důvodů. Může to být sběratelství, může to být jako spekulace, může to být, já nevím, gamble. OK. No, vlastně asi taky jedna z otázek, které určitě jakoby vstanou pro lidi, kteří jako se s kryptoměnou někde setkali, je, kde se kryptoměna jakoby vzala a jakým způsobem OK. se jako dostává jako na trh a No úplně první, asi teda si myslím, já na to nejsem moc odborník, jo, ale co já jsem zaznamenal, tak první byl teda ten Bitcoin, který je v tuto chvíli největší a vzal se tak, že ho údajně, on nikdo pořádně moc neví, jo, je to takový celý jako zahálený tajemstvím, ale údajně ho založil člověk, který se jmenoval Satoshi, někde v Japonsku, nebo spekuluje se nad tím, že to byl Japonec, nebo nějaký Aziat. A jednoduše prostě vymyslel celý princip toho blockchainu a založil první tokeny, který byly teda Bitcoin. Pustil do oběhu celý ten řetězec, přiměl pár nějakých blízkých lidí, aby to používali a rozšiřovali dál a od té doby to prostě takhle jako do šířky roste a používá to čím dál tím víc a víc lidí a na tom celý ten princip jako stojí, no. A ty další tokeny nebo blockchainy prostě vycházejí z Bitcoinu a kopírují ho, vylepšují, snaží se dělat trochu jiný funkce, používat ho na jiné jako věci a tak. Takže prapůvodně to prostě byl jeden člověk, pravděpodobně, který seděl u kompu, byl velmi chytrý, vymyslel princip fungování blockchainu a napsal kód toho prvního tokenu, ten kontrakt. That's it. no a nějaký jako mining, který je s tím spojený, protože měli jsme tady asi 2 roky zpátky, že nedostatek grafických karet na trhu, který byl právě způsobený tady těma kryptoměnama. Tak zabrouzdal jsi do toho nějaké, tady to jako funguje? Jo, ale nejsem si úplně jistý, jestli to není až zbytečně moc hluboká technická jako věc toho blockchainu, no. Protože tak jenom zkusím to v rychlosti a doufám, že to bude aspoň trochu pochopitelný, jo. To, aby ten blockchain byl bezpečný, tak má v sobě něco, čemu se říká proof of concept nebo proof of work, což je vlastně jako bezpečnostní pojistka toho, že ty jednotlivé transakce, které se tam zapisují, jsou správný.
nejsou jako sfejkovaný nebo podvržený. Funguje to tak, že ty chceš někomu poslat svůj bitcoin, zadáš tu transakci, ona se pošle na ten blockchain a zároveň s tím se vygeneruje potvrzovací jakoby zpráva, která jde těžařům, který vypočítají takovou matematickou úlohu, jakoby si to dá představit, a tím dají validitu té zprávě. A za to dostanou malou odměnu, že tohle udělají. A tenhle princip, co dělají ty těžaři, je právě to těžení. Oni vlastně jakoby schvalují ty transakce na tom blockchainu, tím jim dávají kredibilitu a za to dostávají malou odměnu. Tím těží bitcoin. Ta malá odměna jim přistane na jejich kryptopeněžence a to je těžení. Víš co, podle mě pro spoustu lidí jako bude těžko uchopitelný, co se s tím nikdy nesetkali, a potkávám lidi, co se s tím nikdy nesetkali, že máš prostě nějakou jako virtuální měnu. Když řekneš někomu virtuální měna, tak si asi představí prostě v bance, když si otevře internetovou aplikaci svého mobilního bankovnictví a vidí tam, kolik tam má korun, protože pro něj to je nějaká digitální měna. On ji jako nemá fyzicky ve formě nějakého fiatu. Je to jenom číslo někde v nějakém oběhu, který si ty banky předávají jako mezi sebou. Hodně blbě se podle mě tady těm lidem prodává myšlenka, že vedle toho existuje něco se svým způsobem z úplně toho základního popisu jako podobný a do jistý míry by to mohlo být třeba lepší. Jo. No ono principiálně z pohledu uživatele je to dost podobný. Pokud se teda bavíme o práci s penězma v internetovém bankovnictví, případně nějakých transakcích jako bezhotovostních. Tam jde o to, že každá z těch měn má svoje výhody a svoje nevýhody, že jo? Protože ty, když budeš vlastnit v internetovém bankovnictví 100 000 korun a přijde Česká národní banka a udělá nějaký hrozný bullshit a schodí hodnotu koruny na půlku, tak si přišel o půlku svého majetku. Ale u Bitcoinu tohle nikdo udělat nemůže, protože tam není žádný člověk, žádná jako společnost, nikdo, kdo by to řídil a kdo by udělal ty kroky k tomu, aby se ta cena jako ponížila. Tam je dopředu jasný, že Bitcoinu bude prostě v oběhu maximálně 21 milionů nebo no, něco takového, teďka se nejsem úplně jistý, rád bych kecal. A ty pravidla jsou jako od začátku napsaný a nedají se změnit. Tam není nic, kdo by do toho jako zasáhnul a ty podmínky té hry by změnil. Takže ty máš jakoby tu jistotu, že ten Bitcoin se bude vyvíjet furt stejně podle toho, jak s ním budou lidi zacházet. No tak někdo by asi z toho mohl jako vyskočit, že to prodá nějaký velký hráč, ne? To může, no. A to samozřejmě bude mít vliv na cenu. Ale to je právě to, že ty s tímhle už musíš od začátku jako počítat, když do toho jdeš. Ty pravidla jsou furt stejný. Tam nepřijde žádný další jako input zvenku, který by to nějakým způsobem změnil nebo ovlivnil. Není jak. No ale tak jako nějaký jako běžný uživatel by mohl říct, že jako to není pak o tolik jiný, než jako, že ti do toho přijde ta banka, že jo. Jako kdyby do toho někdo dropnul takovouhle bombu, že by rozpustil fakt jako hodně těch coinů v jeden moment a brutálně by jako spadla cena, tak je to vlastně jako stejný princip ve výsledku, ne? Jako jo, ale musíš počítat s tím, že v tuto chvíli je do toho Bitcoinu nalitých tolik peněz, že tak velkou bombu, aby někdo schodil cenu o půlku, jako nikdo nevlastní. Myslíš? No jsou samozřejmě velké jako instituce, které vlastně jako hodně, ale to jakoby, já teďka nevím přesně ty čísla, jo, ale když se podíváš, jaký je market cap u Bitcoinu, tak to prostě bude v miliardách dolarů, možná jako v trilionech, což prostě a je to rozprostřený mezi jako hroznou spoustu lidí a společností. Takže to riziko, že se stane to, že někdo prodá svůj podíl a cenu to ovlivní tak velkým způsobem, že jako dropne, není tak velký. A hlavně ten člověk by byl sám proti sobě, že jo. Protože ten člověk, nebo ta společnost, nebo ten člověk tam mají ty peníze nainvestovaný, protože s tím chtějí jako něco dělat, nebo je tam mají uložený pro to, aby jim jako rostly. A nemají zájem na tom schazovat cenu dolů. Jo. Já si myslím, že ve výsledku je to stejný jako cokoliv jiného. Má to jenom hodnotu, protože věříme, že to nějakou hodnotu má. No jasně, no. Tak samozřejmě. No, to je jako když si koupíš takhle, kdybych to měl přirovnat nějak jako hodně hloupé, tak je to jako když si koupíš, nevím, třeba Škodovku a pak by si koupil třeba Ferrari. To Ferrari jako má jaký 4 kola, má nějaký volant, doveze tě z bodu A do bodu B a jako
zas tak dobrý ty auta podle mě úplně jako nejsou, jako spíš víc věříš tomu, že to má tu danou hodnotu, než kolik to reálně jako tu hodnotu má. No, jako auto je asi blbý příklad, protože to reálně může být vyrobený z různých materiálů a Asi může jo, mít to. ale Ale dá se to třeba pěkně přirovnat ke zlatu, že jo? Jako zlato v našem světě má relativně vysokou hodnotu, protože víme, že ho na země kouli jenom nějaké omezené množství. Reálně zlato z nás nikdo na nic nepoužívá, používáme ho jako šperk maximálně, možná se používá v nějakých čipech a podobných věcech, v elektronice. v elektronice, no. Ale to, že se ho lidi chtějí jako vlastnit a spekulovat s ním nebo do něj ukládat svoje peníze už je jako dlouhodobá záležitost, dělají to vlastně všechny státy, které měly dřív finanční rezervy uložené ve zlatě, že jo. A je to jenom proto, že někdo řekl, nebo někdo vymyslel, nebo jsme všichni uvěřili tomu, že zlato je dobrý držitel hodnoty, úplně stejně jak ten Bitcoin. To já si úplně nepamatuju, jak to se zlatem bylo. My jsme se to určitě učili v hodině dějepisu. Ale já mám pocit, že první predikce už přišly kolem 17. století, že zlato bude určovaný později jako nějaký baseline, kolik mají peníze jako hodnotu. Proto tady byl nějaký zlatý standard, což dneska už podle mě dneska lidi mladší třeba 18 let nebo to, tak podle mě ani nevědí, co to zlatý standard je. Že peníze, hodnota peněz dřív byla krytá zlatou státní rezervou. Stát měl nějaký zlato ve formě nějaký státní rezervy a ty pokrývaly hodnotu těch peněz. Od toho zlatého standardu se ustoupilo v minulém století, myslím. To nevím. No, já myslím, že jo, 1900, ty kráso, teď bych kecal, 1900 něco. No, ještě když byl Ford, ten, co založil Ford značku, tak ještě v té době byl zlatý standard, tím jsem si 100% jistý. No. Takže říkám, 1900 něco, to asi končilo, zlatý standard jako takovej. Po toho se upustilo a to hodně špatnej asi ekonom budu, takže nevysvětlím přesně, jaký to mělo jako implikace jako na měnu jako takovou, ale bylo to něčím podložený, pak to něčím podložený vlastně jakoby nebylo a tudíž se dalo víc hejbat s tou hodnotou těch peněz jako takovejch. Což jsem pochopil, že jeden z těch důvodů, proč vlastně vzniklo jako to krypto, aby to vytvořilo to, že máš nějaký jako omezený množství, čím to bude jako limitovaný. Jo, rozumím tě, no. Protože předtím tě limitovaly ty státní rezervy toho zlata a tady tě limituje to, že máš limitovaný ten počet těch bitcoinů v tom blockchainu, jestli jsem to dobře pochopil. No. No, takže je to ten stejný princip toho zlatého standardu, akorát virtuálně. Jo, asi jo. Já úplně přesně nevím, jak funguje zlatý standard jako takovej. Mám pocit, že od jakoby krytí zlatem finančních rezerv státních se upustil především, protože těch peněz v oběhu už bylo tolik, že nebylo možné tím zlatem jako vykrejt. Ale jako principiálně asi jo, no, ten princip je hodně podobný. Že prostě máš jenom omezený množství, nějaký konkrétní a k němu se potom váže ta value, no. No. Takže když se teda bavíme jako o kryptu, tak máš nějaký přehled třeba, jak dlouho tady do toho koukáš, kdy jsi jako začal s tím nějakým způsobem jako figurovat. Spíš to asi mířím k tomu, nic o kryptu nevím, chci se do toho dostat, jak začít. Jako, Jo. To jo. Tak na to jsem se mohl připravit nějakým způsobem, no, abych dal třeba nějaký jakoby odkazy na určitou literaturu nebo nějaký naučný videa a podobně. Tím bych určitě začal já, že bych se jakoby nastudoval, jak krypto jako takový funguje, abych věděl vlastně, s čím se potýkám a od toho bych se odpíchnul. Když to tomu čistě podle sebe, tak já jsem začal podle mě se o to zajímat třeba 5, možná 6 let zpátky. Doufám, že moc nekecám tak nějak. A začal jsem víceméně tím, že mě zajímalo, jak to funguje a začal jsem studovat, jak funguje Bitcoin, jak se k němu můžu dostat, kde se ho jako můžu vlastně koupit
Založil jsem si první nějakou svůj účet nebo peněženku na kryptoburze, která je vlastně jakoby, vždycky to zařizuje nějaká společnost fyzická, která zprostředkovává vlastně obchody. Jo. A ta má nějakou certifikaci, nebo jak přijdeš jako na to, že to je vlastně jako bezpečný, protože nakupuješ přes nějakého prostředníka to krypto a jak dojdeš... Ty vlastně potřebuješ mít takové místo, kde můžeš svoje finance vyměnit za ty krypto tokeny. A tuhle směnu ti zprostředkovává nějaká burza. Jestli existuje nějaká certifikace, to bych jakoby kecal. Ono celkově krypto je hodně jako postavený na tom, že díky tomu, že je decentralizovaný, tak ty vlastně musíš vždycky být velmi obezřetný nad tím, jaký transakce děláš, protože jsou jakoby nevratný. S tím se teda pojí i to, že tam je hrozně velké množství podvodů a různých skemů a podobných věcí, k tomu se třeba dostaneme později. Ale je to hodně podle mě postavený na reputaci, protože ty úplně prapůvodní burzy vznikly už kdysi dávno a díky tomu, že je lidi chtějí jako používat víc a víc, tak rostou. Tudíž oni jakoby chtějí mít dobrý jméno a chtějí, aby ty lidi používali, protože na tom samozřejmě vydělávají prachy. Takže vlastně tím chci říct, že můj tip, jak si vybrat jako dobrou burzu, je vybírat mezi těma velkýma burzama, které jsou jako nejvíc používaný, protože tam to riziko, že je to nějaký podvod, nebo že tě tam někdo nějakým způsobem o něco jako obere, je podle mě nejmenší. Myslím si, že žádná certifikace jako nefunguje, neexistuje. Není jako kdo by to certifikoval. Ne, tak burzy jsou, ale certifikovaný nějakým způsobem, asi se nepletu. Jako normální burzy. No to asi jo. Ty myslím ale dostávají... obávám se, že když budeš řešit jenom krypto, tak tam podle mě není žádný institut, který by to jako zaštítil. Protože z podstaty věci prostě nemůže být. Je pravda, že některé burzy jsou v tuhle chvíli už propojený s tím, že obchodují i s normálně jako fiatem, i s dalšíma třeba věcma, s nějakýma jinými komoditama a tam určitě nějakou certifikaci nebo minimálně nějaké jakoby schválení nějaké autority mít musí. Ale obávám se, co se kryptotransakcí týče, že asi neexistuje. Já teďka nechci kecat, jo, možná říkám úplný bullshit, to fakt nevím. Ale já osobně si myslím, že co se krypto týče, tak nic takového neexistuje. Já to myslím, že to funguje jako každá standardní burza, ta by se měla registrovat, jestli se nepletu, u České národní banky a ta by měla vydat nějakou jako certifikaci, že je bezpečný vlastně přes něj obchodovat. No to asi je, to asi určitě je, no. Tady ty velký burzy určitě musí být jako zaregistrovaný, protože jinak bys tam ani nemohl poslat peníze svoje vlastní, že jo. Ale zároveň máš potom burzy nebo směnárny, které fungují úplně jenom jako virtuálně a nemají podle mě žádný jako státní zaštítění nikde. A ty tam můžeš veselé obchodovat svoje prostě coiny jakýkoliv a tam podle mě žádný jako arbitr, který by to hlídal, není. Nebo nemůže být. OK, zajímavý. Doufám, že neříkám úplný bullshit. Když tak nám napište do komentářů. To bude hejt. No. OK, je to zajímavý. Já každopádně fakt jsem si myslel, že oni musí mít nějakou jako certifikaci, aby mohli vůbec jako... Nebo takhle, oni nemusí mít certifikaci, ale myslel jsem, že si můžou certifikovat normálně jako klasický burzy, kdy dostanou teda právě, jestli se pamatuju, tak by to měl být certifikát České národní banky. A to by ti mělo garantovat to, že se nevzbudíš a budeš jako na nule. Protože pro spoustu lidí je úplně jako šílený, že dáš jako mimo banku nějaký jako svoje peníze u nějaký společnosti, která nemá žádný jako certifikát, který by ti garantoval nějakou jako bezpečnost. No ale to je právě to, ty jako když to ti jako nikdo nezaručí s tím tokenem nebo s tím jakýmkoliv coinem. Ty totiž vůbec nemusíš přes tu burzu jako jít, ty to můžeš mít klidně na svý vlastní peněžence u sebe jako v počítači nebo u sebe v peněžence jako fyzický peněžence a to nemusí přes žádnou burzu ten tvůj nákup. To může být úplně jako bokem. Ta burza ti zprostředkovává akorát to, že jsi tam schopný pohodlně vyměnit svoje místní peníze za něco jiného. A tyhle burzy podle mě musí být nějakým způsobem registrovaný určitě u Národní banky, protože jinak byste tam nemohl manipulovat se svýma penězma. Ale jak to funguje, to přesně nevím. Každopádně zase jako jde o to, jestli se bavíme o směně normálně místní měny za něco jiného, třeba za krypto, nebo jestli se bavíme vyloženě jenom o tom, jak se obchoduje jako krypto. Protože
když bych si obchodoval krypto za krypto, tak podle mě neexistuje nic, co by ti jako dalo jakoukoliv záruku, že to bude legit. OK, já si myslím spíš z toho investičního hlediska, že to lidi bude zajímat, že si to krypto jako nakoupí jako za fiat a nechají ho někde jako ležet. A to podle mě si můžeš ale nechat ležet na té burze, ne? Kde to nakoupíš, to krypto. Můžeš, no. Ty si ho To si myslím, že dělá většina lidí. No. Akorát to potom trochu ztrácí tu myšlenku té decentralizace, protože tam do toho vstupuje ta strana té burzy, která to má vlastně jako ve správě. Takže lidi, kteří to chtějí mít jako bezpečnější, tak logicky nebudou to svoje krypto držet na burze, ale budou si ho dávat na svoji vlastní peněženku, kterou budou mít čistě ve vlastní správě a nebude na to mít vliv žádná burza. OK. Je tam ještě něco, co bys chtěl probrat? Já bych chtěl ještě NFTčka nabořit, protože to mi přijde jako hrozně vtipný. No možná ty podvody, jako je podle mě potřeba říct, že díky tomu, že to je centralizovaný a že ten svět kryptoměn funguje tak, jak funguje, tak prostě se s tím pojí spousta různých druhů podvodů, který lidi, kteří se v tom pohybují, dělají vlastně na lidi, kteří do toho buď to vstupují, nebo nejsou tak ostražitý. A možná stojí asi za zmínku tady říct, aby se tomu třeba někdo vyvaroval, když to bude poslouchat. Tak samozřejmě shitcoiny, které nemají žádnou hodnotu a jsou primárně udělaný pro to, aby na nich někdo vydělal peníze, to znamená, že obral lidi, kteří do toho nainvestují. O tom jsme se bavili, to asi není potřeba zrovna opakovat. Třeba ten Trump je asi dobrý příklad. Nebo, no, teď jsem možná jako na něj zlej, ale takových případů jako hodně. Zároveň s tím vznikly vyloženě instituce, které se zabývají tím, že se ti snaží nějakým způsobem nabourat do té vlastní peněženky. Což je úplně běžná praxe. Mě každý týden volají prostě 2 nebo 3 Rusové nebo Ukrajinci s tím, že jsem se někde zapomněl na nějaký krypto a že by mi ho chtěli poslat na účet a tím řeknu svoje přístupy do svojí peněženky a oni mi ho tam pošlou. Což je samozřejmě úplný bullshit, protože pokud chceš mít své finance jako v bezpečí, tak nesmíš nikdy nikomu dát přístup do své peněženky. To je automaticky jako ztráta všeho. Obzvlášť jde o tyhle. A tak taky klíče od baráku nedáš prostě jako prvnímu, co jde na ulici, že ti ohlídá věci, nebo že ti tam něco donese. No to vlastně je docela dobrý příklad, no. Dalo by se to přirovnat třeba ke klíčům od trezoru, kde máš uložený své peníze. A zavolal by ti někdo, že si ztratil na ulici 100, že ti chce dát do trezoru, tak ať mu dáš klíče od trezoru. Tak takováhle kravina to jako je. A děje se to úplně běžně a spousta lidí na to skáče, bohužel. No, ještě co jsem chtěl zmínit, tak další z těch podvodů jsou neznámý coiny v peněžence. To je takový zvláštní princip, na který jsem přišel až postupem času, protože mi to připadalo zajímavý. Děje se to, že ti někdo pošle do tvý peněženky, protože do tvý peněženky, když někdo má číslo tvý peněženky jako veřejný, to na tom chainu je prostě zaznamenaný a každý se ho může najít. Děje se to, že ti do té tvý peněženky někdo pošle token, o kterém nevíš, co je, a ty ho tam prostě máš. A ten token je tam jenom proto, aby ti nějakým způsobem naboural tu tvoji peněženku, když uděláš nějakou transakci s tím tokenem. On třeba má nějakou fiktivní hodnotu, ty si řekneš, že to je zajímavý, tady jsem prostě dostal $100 v nějakým tokenu, který nevím, co je, zkusím ho někde prodat. A v momentě, kdy s tím tokenem začneš něco dělat, tak zase zvýšíš riziko, že se ti někdo nabourá do té peněženky a jsi jako v hajzlu. Takže bacha na... Vždycky bys měl jako obchodovat jenom tokeny, o kterých víš, že je vlastníš a co jsou zač. Všechny ostatní, kteří se tam nějakým způsobem objeví, je lepší nechat bejt, protože tím minimalizuješ to riziko, že se něco pokazí. No a pak zase trochu k těm shitcoinům, každý ten coin má nastavený nějaký svůj vlastní kontrakt a taky se běžně děje, když vzniká nějaký podvodný nový token, tak má nastavený podmínky obchodování tak, že je tam třeba 100% marže za obchod. To znamená, že ty ho nakoupíš, nainvestuješ do toho vlastní peníze a v momentě, kdy s ním chceš udělat nějakou další transakci, že ho chceš třeba zpátky vyměnit na peníze, tak to sice jde, ale poplatek za tu transakci je 100% toho coinu. To znamená, že přijdeš o všechno. Je to trochu úsměvný, ale prostě tyhle věci se jakoby dějou a díky tomu, že to je decentralizovaný, tak ty peníze ti nikdo nevrátí, není tam žádná záruka. Jediný, kdo je za to zodpovědný, seš ty sám, takže si všechno musíš extrémně hlídat a být na všechno extrémně opatrný, co děláš, protože prostě ta změna je jako nevratná. No. OK. No, mně to přijde jako takový běžný podvody, viď? Nic úplně, z čeho bych jako mlátil hlavou do stolu. No to jo, ten rozdíl je v tom, že když se ti něco takového stane v běžném světě, tak můžeš jít do banky a říct, ale tady mě někdo okradl, a když ta banka bude trochu solidární, tak třeba tu transakci stopnou, nebo ti ty peníze vrátí, jsou nějakým způsobem pojištěný, nebo mají nějakou službu pro svoje klienty, který jim nabízí vlastně nějakou formu, jakoby, jak se to řekne, jistoty,
nebo něco takového, ochrany, zabezpečení. No ale tady v tom kryptosvětě to prostě nemáš. Tam není žádná instituce, která by tohle dělala. pojištění asi je to. Pojištění, no. Tam není žádná instituce, která by to v kryptosvětě dělala, takže prostě, když se ti něco takového stane, tak jsi v řití a nemáš kam se dovolat. O žádnou pomoc. No. To asi k tokenům nebo ke kryptocoinům je za mě všechno. Můžeme klidně skočit na ty NFTčka, no, jestli tě něco zajímá. No, tak spíš jako to představit, protože to je podle mě nějaký jako pro spoustu lidí asi bizár, protože NFTčko může představovat hrozně moc jako věcí. Vlastně primárně, co jsem pochopil, to bylo určené k tomu, že ty prodáš umělecký dílo a ono má svým způsobem elektronický podpis, že to je jakoby originál. Jo, přesně. No. Takže ty si vlastně kupuješ jakoby spíš ten podpis, než to dílo, jakoby do jistý míry. Hele, jako kupuješ se oboje, jo, ale děláš to primárně, to NFTčko kupuješ kvůli tomu elektronickému podpisu, abys věděl, že to je originál. Ta technologie je v úplně začátcích, jo. Je to, když se nějakým masovějším způsobem rozšířila mezi lidi, tak je podle mě třeba 2-3 roky zpátky, kdy to byl největší popras kolem toho. Takže do budoucna ty výhlídky toho, jak se to dá použít, jsou mnohem jakoby větší, ale v tuhle chvíli se to primárně používá pro sběratelské účely a právě pro nějaké jako umělecké předměty nebo jakoby investiční umělecký digitální předměty do budoucna. To je to, co říkáš ty, nějaký třeba umělecký dílo na internetu, ale digitální, jo. To znamená, že někdo vytvoří třeba nějaký obraz, který má nějakou hodnotu, třeba díky tomu, že ho vytvořil někdo slavnej, zapíše si ho na blockchain, to znamená, že to jeden konkrétní jakoby umělecký dílo digitální, třeba obrázek, má prostě podpis toho, že je to ten originál. A ty ten originál můžeš jakoby vzít a ten token toho v tom blockchainu můžeš někomu prodat. Nebo vyměnit za něco jiného, to je jedno podle toho, jak je o to zájem nebo není zájem. To, na co narážíš, je ta směšná věc, že ty fakticky můžeš udělat print screen toho uměleckého díla, vlastně jakoby kopii, která je 1:1 úplně stejná, tam není vůbec žádný rozdíl a můžeš se ho přes CTRL uložit na plochu a máš ho taky. Rozdíl je v tom, že jeden z těch lidí je majitel jakoby kopie, která není zaregistrovaná na tom blockchainu, to znamená, že to není originál a jenom jeden člověk na světě vlastně ten originál, který se ho koupil a má ten token na tom blockchainu. Je to vlastně úplně stejný třeba jako s uměleckýma dílama, který máme tady normálně ve světě, reálným, příklad třeba Mona Lisa. Ty si můžeš koupit plakát Mona Lisy nebo koupit si jako zařilou kopii Mona Lisy, která bude vypadat víceméně úplně stejně a pověsit si ji doma na stěnu a máš ji tam reálně, ale není to originální Mona Lisa, chápeš? Já chápu, že to není originální Mona Lisa, ale podle mě pro spousta lidí má problém s tím, že to je digitální. Jo no, ale chápu, že to může být pro někoho jako zavádějící, ale princip je úplně stejný, no. No. Vlastně u těch NFTček tam ze začátku se rozmohlo, že ty si mohl koupit vlastně náhodný NFTčka, byl balík nějakých uměleckých děl, když to řeknu, třeba obrázky, třeba tak plácnu blbost, tak budeš mít třeba sběratelsky omezených 100 000 smajlíků a každý bude jako unikátní. Třeba jeden bude mít brejle, druhýmu bude chybět nos, prostě jeden bude mít čepici, druhý třeba hrnec na hlavě a podobně. No a ty si skupoval vlastně random, za stejný prachy, co ostatní, si skupoval random nějaký tady ten smajlik. Třeba za $1. No a potom některý smajlíky byly dražší, třeba se sombrérem byl za $1.30 a smajlík bez nosu byl třeba za 30 centů. No. A to je taky podle mě jako špatně uchopitelný pro lidi, že si skoupil náhodně něco za... Je to gamble, že jo, tak ty nevíš, co dostaneš, nebo jako Kinder vajíčka jsou taky gamble asi do jistý míry, že si koupíš prostě jako předmět, nevíš, co vlastně jako kupuješ, ani jakou máš šanci, že dostaneš. Tady k tomu je potřeba říct, že tu hodnotu, o který mluvíš, to, že některý ten smajlík se prodává za 10násobek toho, co nějaký jiný,
tak tu hodnotu tomu dávají jenom lidi. Tam není nic jiného, co by tomu tu hodnotu jakoby dávalo. Je to klasicky jako sběratelský prostě princip, kdy máš prostě 2 mince a každá je trochu jiná a jedna stojí prostě jiný peníze než ta druhá. To, jak si ta sada těch obrázků dostane jako do oběhu, tomu se říká mintování a ty si jako můžeš vlastně nakoupit v momentě, kdy ještě nevíš, který ten smajlík jako bude dobrý, nebo o který bude jako větší zájem, tudíž bude mít větší hodnotu a který ne, tak si jich koupíš prostě několik, to nemusí být jako balík, ale může to být jeden klidně. A pak prostě máš buď to jako štěstí, že oni lidi mají zájem a z nějakého důvodu mu cena poroste, anebo jako nemáš, no. Ale tohle dělat nemusíš, můžeš klidně jít na burzu s NFTčkama a kupovat si tam jenom NFTčka, které jsou pro tebe nějakým způsobem zajímavý. Ty, které jsou drahý, nebo ty, které jsou levný, nebo ty, které se ti líbějí. Tam je jakoby milion možností. No, mně přišlo, že to taky jako rozumíš, tady ty věci původně měly nějaký jako nápad, který za něma jako stál a postupně to sklouzlo ve všem jako ke spekulacím. K ničemu jinému než finanční spekulace. No, jakoby hele, když hraješ CSko, tak jsou tam skiny. Já vím. Vím, kam Nějaký tohle skin stojí $100,000 a nějaký skin stojí 10 centů. Jakoby jsou to virtuální věci, které nikdy nebudou nikde zhmotněný a jediný, co s nimi můžeš dělat, je na ně koukat. Že je máš. Když teda pominu hraní, který to není důležitý. Princip je úplně stejný. Chápeš? Jakoby prostě to podstatné je na tom, že tu hodnotu tomu dávají ty lidi, no. Buď to o to je zájem, nebo to není zájem. Můžeš namalovat obrázek klidně sám a říkat, hele, tohle má prostě cenu 10 milionů korun, ale je to úplně jedno, když nebudeš mít nikoho, kdo by ho tebe chtěl koupit. No, já ti rozumím, no. A tak myšlenka u toho Bitcoinu bylo, že budeš mít nějakou jako mezinárodně dostupnou teda asi měnu, která asi podle mě původně ani neměla být tak volatilní, protože to způsobilo tím, že na tom halda lidí jako spekuluje těžce. No. A ta myšlenka tam asi už jakoby není v tenhle moment. A ty... Počkej, tady bych tě možná opravil. Ta volatilita není jako rozhodně kvůli tomu, že nad tím lidi spekulujou. Čím víc lidí bude Bitcoin vlastnit a čím víc lidí s tím bude nějakým způsobem obchodovat, tím ta měna bude stabilnější. Tam jde o to, že furt ve srovnání třeba s dolarem, tak v Bitcoinu je málo rozšířený na to, aby byl stabilní. Čím víc bude rozšířený, tím bude stabilnější. Jde o to, že to je jako furt začátek toho procesu celého. No. Proto ta cena jako lítá. Ještě není pozdě naskočit na bitcoinový vláček, jo. Ale tohle je hrozně jako obsáhlý téma, no. Na to existuje podle mě miliarda videí na internetu, kdy je pozdě a kdy není pozdě a jak se to jako bude vyvíjet do budoucnosti. Většina lidí, kteří jsou v tom navezený, třeba s většíma nějakýma penězma, tak si samozřejmě myslí, že furt je to ještě začátek a do budoucna to prostě budou jako násobky, no. Násobky ceny, co jsou teďka. Což samozřejmě, kdyby si někomu řekl pár let zpátky, že Bitcoin bude stát $100,000, tak by si klepal na hlavu, jestli nejsi náhodou idiot. No a dneska to tady máme. Nice. No. Dobrý. Asi jsem si něco odnes. Je to moc komplexní jako téma. Myslel jsem si, že to bude zajímavý čistě z toho hlediska, že to teďka jako hodně jede a do budoucna asi ještě hodně pojede. Uvidíme, jestli se to někdy zastaví. Samozřejmě mě napadá jako spousta ještě dalších otázek, asi, že máš teda jako složitý, je to postavený na nějakém jako složitým výpočtu, stojíme na hranici nějakého AI, nějakých kvantových počítačů a podobně, což bude zajímavý sledovat, jaký to bude mít dopad reálně tady na to, protože asi nějaký to mít bude, protože to má dopad tak nějak plošně jako všude. Krom těch kvantových počítačů, ty budou mít asi dopad nejdřív na to AI a skrz to pak na ty další věci, asi teoreticky. No, je to zajímavý, no, kdyby mi někdo řekl, že bude nějaká virtuální měna, když jsem byl třeba na základce, tak se jako usměju jako a nebudu mu to věřit. V té době kalkulačka byla asi ještě vrchol nějaký mobilní techniky a dneska to je, jaký to je. Ale za mě je hrozně zajímavý nad tím přemýšlet spíš z toho úhlu pohledu, že celá naše nějaká civilizace nebo vývoj směřuje k tomu, že se postupně z reálného života přesouváme do online světa. Tudíž všechny tyhle technologie do budoucna prostě strašným způsobem porostou a budou běžnější a běžnější.
A třeba když jsme zmínili ty NFTčka, tak je hrozně zajímavý se zamyslet nad tím, jaký všechny možné uplatnění v tom budoucím světě, který přijde, můžou mít. Jo. Protože to, že v světě, který už je skoro čistě jenom digitální, vlastníš něco fyzicky jenom ty a nikdo jiný, má prostě nutně svoje místo. Jo. Dá se to třeba jednoduše představit třeba na vstupenkách. Když si koupíš nějakou vstupenku, tak už v dnešní době máš prostě to, že se vstupenky kupují digitálně, ty si koupíš prostě nějaký lístek, který má na sobě QR kód nebo něco a to je vlastně jako všechno. A jdeš potom někam a někdo ho naskenuje a pustí tě buď na hokej, nebo tě nepustí na hokej. Třeba pro tenhle konkrétní případ se krásně dají použít NFTčka. Ty si jako reálně koupíš na nějaký stránce prostě svůj vlastní token s NFTčkem a nikdo ti ho nemůže ukrást. Jakože i když si udělá kopii té vstupenky fyzický, tak je to úplně jedno, že jí má, protože ty jsi jediný, kdo vlastní ten token s tou vstupenkou. Například, jo. A takovéhle uplatnění je prostě 1000 možných způsobů. Takže do budoucna tato technologie za mě určitě jako místo má, ale jak moc se bude ta funkce rozšiřovat nebo nebude, to samozřejmě záleží na tom, jak bude potřeba. No. NFT auto. Nastartuje jenom na tvůj správný token. OK, já bych to asi ukončil, nebo tam máš ještě něco? Ne, jako dalo by se o tom mluvit hodiny samozřejmě, no. Vliv světových událostí tady mám poznamenaný a má nějaká masová adopce a podobný, ale to jako můžeme nechat na příště, protože bychom tady byli jako týden. Spíš jakoby je dobrý podle mě nasměrovat lidi, kteří by to reálně zajímalo, aby si prostě nebáli otevřít nějaký channel, který se tomu věnují. Máme v České republice moc pěkný bitcoinový kanál, který to vlastně probírá od začátku až do konce, věnuje se i aktuálnímu vývoji. Zároveň, co se nějakého futuristického pohledu do budoucna týče, tak třeba zrovna teďka nedávno vydal Petr Mára moc pěkný video, kde nad tím spekuluje, to bych taky klidně doporučil na shlédnutí. A je potřeba se o tom jako zajímat a informovat se, no. Rozhodně do toho slepě nenaskočit a doufat, že z toho bude milionář, to je nejhorší, co můžeš udělat. Potka. Tak jo. Další díl je u konce. Budeme se těšit u dalšího dílu na ještě neznámé téma. Máme tam samý veselý věci. No, takže pokud se vám podcast líbil, odběr, like, zvoneček, komentář. Rádi vám odepíšem, rádi od vás uslyšíme a uvidíme se zase příště. Díky a čau. Pa.